So we'll be reading from the Bhagavad Gita, chapter 8, verse number 6. Čteme z 8. kapitoly Bhagavad Gity, sloku číslo 6. Yam yam vapi smaran bhavam tyajati antakalevaram tam tam avyati konteya sada tad bhava bhavitaha. Whatever state of being one remembers when he quits his body, O son of Kunti, that state he will attain without fail. Každý dospěje právě do toho stavu bytí, na který vzpomíná, když opouští své tělo, o synu Kunti. Purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. The process of changing one's nature at the critical moment of death is here explained. Význam od milosti Šrily Prabhupády, tady je vysvětleno, jak se mění stav bytí v kritické chvíli smrti. A person who, at the end of his life, quits his body thinking of Krishna, attains the transcendental nature of the Supreme Lord. Ten, kdo na konci života opustí tělo s myšlenkami na Krišnu, dosáhne transcendentální přirozenosti nejvyššího pána. But it is not true that a person who thinks of something other than Krishna attains the same transcendental state. Ale není pravda, že stejného transcendentálního stavu dosáhne ten, kdo myslí na něco jiného. This is a point we should note very carefully. Tomu bychom měli věnovat zvýšenou pozornost. How can one die in the proper state of mind? Jak můžeme zemřít ve správném rozpoložení mysli? Maharaj Bharat, although a great personality, thought of a deer at the end of his life. Maharaj Bharata byl vznešenou osobností, ale přesto myslel na konci života na kolouška. And so, in his next life, he was transferred into the body of a deer. A proto v příštím životě dostal jelení tělo. Although as a deer he remembered his past activities, he had to accept that animal body. A sice nezapomněl na své dřívější činnosti, ale musel přijmout to zvířecí tělo. Of course, one's thoughts during the course of one's life accumulate to influence one's thoughts at the moment of death. Stav bytí na konci života si samozřejmě člověk utváří tím, jak uvažuje během svého žití. So this life creates one's next life. Tímto životem tedy vytvářím svůj příští život. If in one's present life one lives in the mode of goodness and always thinks of Krishna, pokud budu v současnosti žít na úrovni kvality dobra a pořád myslet na Krišnu, it is possible for one to remember Krishna at the end of one's life. pak budu moci vzpomínat na Krišnu i na konci života. That will help one be transferred to the transcendental nature of Krishna. To mi pomůže dosáhnout Krišnovy transcendentální přirozenosti. If one is transcendentally absorbed in Krishna's service, když je člověk transcendentálně pohroužený do služby Krišnovi, then his next life will be transcendental, spiritual, not material. pak jeho příští tělo nebude hmotné, ale bude transcendentální neboli duchovní. Therefore the chanting of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, is the best process for successfully changing one's state of being at the end of one's life. Zpívání Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Je tedy nejdokonalejší způsob, jak úspěšně změnit stav našeho bytí na konci života. The text again. Whatever state of being one remembers when he quits his body, O son of Kunti, that state he will attain without fail. Ten verš říkal, každý dospěje právě do toho stavu bytí, na který vzpomíná, když opouští své tělo, o synu Kunti. So let's begin with a small exercise. Tak začněme s takovým malým cvičením. I want to ask you what you were doing this same time last Sunday. Se vás zeptal, co jste dělali v tuhletu dobu minulou neděli. How many of you can remember what you were doing last Sunday? Vzpomenete si někdo z vás, co jste dělali minulou neděli? Yes. I was sleeping. Sleeping, okay. Spal.
I was here only. Sorry? Here only. You were here. Oh, that's easy then. Byla taky tady, takže to je jednoduché. So I should say actually, what were you doing 48 hours ago? Maybe that's a better way to say it. Možná lepší, co jste dělali před 48 hodinami. What were you doing 48 hours ago? Co jste dělali? Exam preparation. Exam preparation, okay. Připravovala se na zkoušky. Working on laptop. Okay. Pracoval na počítači jako obvykle. I was working in a restaurant, vegetarian place. Okay. Sometimes in our modern lifetimes we forget a little bit more than usual. A jako docela často se stává, že hodně věcí zapomínáme v moderním životě. And it's very difficult for us to think about what we were doing a year ago at this time, or 3 years ago at this time. Takže těžko bychom si vzpomněli, co jsme dělali v tuhle dobu před rokem nebo před 3 lety. So remembering is not always, as time progresses, remembering is not a strength in this day and age. We forget. Takže většinou až s postupem času to vzpomínání není naše silná stránka a máme tendenci zapomínat. And so when we're talking about remembering Krishna at the time of death, what does it mean? Když tady mluvíme o vzpomínání na Krišnu v čase smrti, tak co to znamená? How is it possible for us to remember? How is it possible for us to remember something in the future? Jak můžeme zajistit, abychom si v budoucnu na něco vzpomněli? Exam preparation. Tak jako příprava na zkoušky. What do you study? Management. Management. Okay. Studuje management. So different challenges come every day, and sometimes it's not always easy to remember. Takže je to výzva, někdy není snadné si zapamatovat. All sorts of distractions come in our lives. They come and they go, and they come and they go. Taky nám do života přicházejí různé rušivé okolnosti a vlivy. And when the time comes to remember something very, very important, the right thoughts may not come in our mind because we are so distracted by other bright lights around us. Když si potřebujeme vzpomenout na něco důležitého, tak často nás ruší různé rušivé okolnosti, prostě zruchy okolo. Oftentimes, the sort of things we may remember are things that we are striving for. A někdy musíme se hodně namáhat, abychom si vzpomněli. So I want to become a film star, I want to be a management star, I want to be a doctor, I want to be something else. Já třeba chci být nějaká hudební hvězda, nebo hvězda managementu, nebo doktor, něco. So certain things are priorities, other things are secondary, certain things are a little bit further down the list. Takže některé věci máme jako priority, něco je druhořadé, něco je ještě dál na tom seznamu hodnot. So suddenly we happen to be driving or walking down the street and there's an accident. Třeba když jedeme po ulici nebo jdeme a stane nehoda. How likely do you think Krishna will be in your mind? A jak nakolik myslíte, že je pravděpodobné, že budete mít v mysli Krišnu? Oftentimes Krishna is important but may not be the priority. Často Krišna je sice důležitý, ale není úplnou prioritou. And so it's important, like anything else, that we want to be successful in, to practice. Takže stejně jako u čehokoliv, když chceme být v tom úspěšní, tak je důležité, abychom to praktikovali, cvičili. So here in this verse, a nice example is given of Bharat Maharaj. Tady jsme četli příklad Bharati Maharáže. And Bharat Maharaj was a very saintly person, a very high person. To byla velice vznešená, ušlechtilá osobnost. And he put everything aside to really focus in on his spirituality. A všechno dal stranou a zaměřoval se hlavně na svou duchovní praxi.
But at the same time, this wonderful little deer came, very attractive. No a pak najednou se k němu přitoulal malý koloušek, velice přitažlivý. It's like in our lives, we go home, or we're going somewhere and suddenly a cat comes, or a dog comes, or a lovely little, fluffy little, anyway, something very attractive comes. A little baby may come in our lives. Jako když někam jdeme a najednou se nám přitoulá do cesty štěně nebo kočka nebo nějaké dítě a je velice přitažlivé. And our minds are suddenly focused in on something that's very attractive. Měříme mysl na něco velice přitažlivé. And suddenly the reason that we came for gets pushed aside. A náš původní cíl naší cesty najednou ustoupí do pozadí. And so in a similar way, Maharaj was attracted by idea, and suddenly more and more of his attention started to get directed to the deer. Stejně tak Bharata Maharaj byl přitahovaný kolouškem a víc na něj myslel. And in that way, at the end of his life, the focus of his life became the deer. No a pak najednou končil jeho život a on byl pořád zaměřený na toho kolouška. And his next life, he took the body of the deer. V příštím životě dostal tělo jelena. So it takes some restraint. Takže je potřeba se nějak omezovat. Restraint. And hold back to focus on what we have to focus on. V něčem být zdrženlivý a zaměřovat se na to, na co potřebujeme. If we want to be successful in the goal that we strive for. Pokud chceme být úspěšní v dosažení toho cíle, který jsme si vytyčili. Because the world is full of lots of... We live in a consumer society. And when we live in a very strongly consumer society, there'll be some light flashing saying, buy me, eat me, drink me. My žijeme v konzumní společnosti a všude jsou taková lákadla. Kupte si mě, jeste mě, pijte mě. And it's very easy to it just may be a small little thread of attraction initially. Původně to může být jenom taková nit, že nás něco upoutá. But that thread with a little more attention each time starts to become like a small string. No ale potom to bude sílit a je z toho už takový provázek. And then it becomes a rope. A nakonec už to je celé lano. And then it becomes an anchor. A pak tam bude i kotva. And it keeps us here in this material world. A to nás drží tady v hmotném světě. Sometimes anchors are very good. Někdy se kotvy hodí. Because they keep us steady in a place. Aby jsme mohli být ustálení na nějakém místě. But we have to make sure the anchor is in the right place. Jenom musíme dát pozor, aby ta kotva byla na správném místě. Otherwise that anchor will keep us a slave. Jinak se může stát, že z nás ta kotva bude dělat otroky vlastně. In this material world. V hmotném světě. If we were able to anchor our devotion to Krishna, kdybychom se dokázali takhle ukotvit v oddanosti Krišnovi, and then make that anchor really deep in our hearts, a mít tu kotvu hluboko v srdci, then that anchor will become suddenly the rope of freedom, tak ta kotva bude vlastně provazem svobody. And not the rope of slavery. A ne provazem otroctví. And some people ask, well, isn't that a bit negative? You Krishna people are always negative. Někdy lidi namítají, vy jste Krišnavci takový hodně negativní. But consider this. Consider the following. Ale zamyslete se nad následující. Who are we really? Kdo vlastně jsme? It's really important to spend a little time to consider who am I really? Že je důležité věnovat nějaký čas a zamyslet se nad tím, kdo vlastně jsem. Let me ask a question. What is the difference between a human being and an animal? Abych se vás zeptal, jaký je rozdíl mezi lidskou bytostí a zvířetem? In terms of consciousness. Po stránce vědomí. What is the difference between a human being and an animal? Lidská bytost si může uvědomit, že má uši.
The human being can realize that he has a soul. Okay. Animal also can realize. Can an animal realize? Yes. Can you give me an example? But it cannot express. The realization cannot be expressed by animal. But might be possible that animal also can realize. Že zvířata to nedovedou vyjádřit, ale možná si to taky uvědomují. Can anybody else think of an animal that realizes it's not an animal? Znáte nějaké zvíře, které by si uvědomovalo, že není zvíře? Publish. Well, we have a funny politician. Oh. Can be an example. Do you have any evidence of that? A máš proto nějaký důkaz? We often say, and so that point is correct, that as a human being we can read a book and we can reflect. Takže to je dobrý bod, že jako lidi můžeme číst a zamýšlet se nad tím textem. And we can consider points from different angles of view. Můžeme zvažovat věci z různých úhlů pohledu. But so far, at least in my experience, I've not seen any cats or dogs sit around and consider. A já jsem teda sám neviděl kočky a psy, že by seděli a přemýšleli nad něčím. So oftentimes the whole question of identity is that we're a living being and we're able to consider different things around us. My máme jako součást své totožnosti, že jsme schopni se zamýšlet nad věcmi okolo. And to be able to differentiate between things. A rozlišovat. And then be able to come to an understanding that actually I'm something more than what I am externally. A uvědomovat si, že já jsem něco víc než jenom takhle, co je zevní. Enabling one to think, well, okay, I'm a spirit soul, but I'm able to see outside of this dress that I have. Takže já jsem duše a můžu vidět věci, můžu vidět svůj vnější oděv, tohle tělo. Whereas for an animal, oftentimes what they're seeing is what they are. Ale zvířata většinou jako to mají tak, že víc si myslí, že jsou to, co vidí. There's this when I was young, there was a term that was used, which was always this interesting for me. It was called intellectual animalism. Když jsem byl mladý, tak se pracoval s takovým pojmem, který pro mě byl zajímavý, že se mluvilo o intelektuálním animalismu. And it was often referred to human beings who were just acting according to their callings. Že se to používalo pro lidi, kteří jednali jenom podle svého nutkání. And who weren't able to discern and discriminate between different things. Were not discriminate. Or že nedovedli rozlišovat mezi různými věcmi. So when we're able to discern and discriminate and see that actually we're more than just the dress that we're wearing today. Takže když umíme rozlišovat a chápem, že jsme něco víc než jenom oblek, který dneska mám na sobě. That enables us to gain a different insight about what our true identity is. To nám dává nějaký vhled do toho, co je naše skutečná totožnost. So when it says here, whatever state of being one remembers when he quits his body. Takže tady, když se mluví v tom verši stav bytí, na který člověk vzpomíná, když opouští tělo. That state he will attain that state he will attain without fail. Tak právě toho stavu dosáhne. It means that if we're in that mindset when we leave this body, when we die, to znamená, když to máme tak v mysli nastavené ve chvíli, kdy umíráme, opouštíme tělo, that destination will achieve. So if I'm going to be a management guru, to bude naše další destinace. Já, když budu guru management, and my focus is on that, a na toto budu pohroužen, then I will receive a body with that mindset. Tak potom dostanu další tělo s podobným rozpoložením. If my mindset is that of just accruing wealth only,
And když se v mysli zaměřuji jenom na hromadění bohatství, one will be placed in the body to fulfill that. tak potom dostaneme tělo, které to bude umožňovat. And if one has lower passions when they die, Když má člověk hodně vášní v době, kdy umírá, and that's what they receive. And it's very much like Newton's third law of physics, to taky dostane, ale je to jako Newtonův třetí zákon fyziky. that whatever one does, that one gets back. Co člověk dělá, tak to se mu vrací. And one's able to discern and see subtle things and see beyond this body. A když vidí člověk jako subtilnější věci a mimo tělo, ještě něco vyššího než jenom tělo, then one can attain that state. Může dospět do takového stavu. So before I continue, I was asked to speak a little bit about the project that we're doing in the UK on farming. Já jsem teda požádaný, abych mluvil o projektu naší farmy v Anglii, tak než budu pokračovat s tímhle. But before I go on to that, any questions at all on the Bhagavad Gita? Máte někdo nějakou otázku? Yeah, one question. Like whatever we are thinking at the time of death, you mean to say that it will come into the next life? Že jste říkal, když na co myslíme v čase smrti, to se stane v příštím životě? Yes. So, in particular this like death time only or before that also? Tak to je jenom, se to týká doby umírání, nebo i toho, co se děje předtím? It's said that time, but what determines what you're remembering at that time depends on what you've been. So if you're a tennis player and you're playing tennis constantly, your mind will be on tennis playing constantly when a sudden accident happens or something happens. Že jako mluví se hlavně o čase smrti, ale to je samozřejmě ovlivněné tím, co se děje celou dobu předtím, když někdo pořád hraje tenis a jenom se zaměřený na tenis a potom umře při nějaké nehodě, tak to bude mít nastavené. So the best thing is we need to do a chanting every day or something like that to avoid that. Only if you to get a good life next. Only if you want to. Takže nejlepší je pořád jako zpívat mantry pro dobrý příští život, tak pokud chceš. If you want to be a Bollywood star, by all means, focus on that, and you will get what you want. Asi chceš být za každou cenu bollywoodskou hvězdou, tak se zaměř na to a pak toho dosáhneš. Or a Hollywood star. Nebo hollywoodskou hvězdou. So if we live in our last times think on Krishna, we can do Krishna, or we become next life human. Takže když v čase smrti myslíme na Krišnu, tak půjdeme ke Krišnovi, nebo budeme v příštím životě lidskou bytostí? Sorry, just clarify that question again. If we think of Krishna at the time of death, she's asking, do we go to Krishna, or is it that we become human beings in the next life? Oh, I see. If your thought is on Krishna, then you come closer to Krishna. You enter into Krishna's world. Když myslíš na Krišnu, tak se budeš přibližovat ke Krišnovi a můžeš vstoupit do Krišnova světa. Yes, so the more intense that thought is, the closer you come into that world. Čím silnější, intenzivnější je tohle myšlení, tak tím blíž se do toho světa dostávám. Or you come closer to that so you can perfect that meditation. Nebo se přiblížíme k tomu, že potom budeme schopni dokončit tuhle meditaci nebo dovést k dokonalosti. So there are stories in the Bhagavata, the scriptures, where somebody remembered Krishna, but they weren't quite ready. They weren't fully absorbed. So they were placed in a situation where they could remember even better. Next stage. Jsou takové příběhy, popisy v našem Bhagavatamu o daných, kteří mysleli na Krišnu, ale ještě to nebylo úplně dovedené k dokonalosti, tak dostali příležitost, kdy budou schopni myslet na Krišnu líp. Anything else? Něco jiného?
Thank you. So, how many of you are familiar with the Ahinsa project Kolik z in vás the UK? něco ví o projektu Ahinsa? Ahinsa. Right? Yeah. Okay, so I think the devotees who wanted to know about it are still not here. They're on the other farm. Že mě to chtěli slyšet o daní, kteří... Oh, you're recording for that? Yeah. I see. Okay. Recording. Ty jsou někde ještě na cestách na prohlídce. Okay, so I'll give you a little background on what the project is. In the UK, we are running a project. We have set up an organization called the Ahinsa Dairy Foundation. And the purpose of the Ahinsa Dairy Foundation is really to produce milk without any cows being sent for slaughter. Now, really, that's what happens on every Hare Krishna farm. Že máme v Anglii takovou nadaci Ahinsa, prostě nenásilný mléčné produkty od krav. Znamená to produkovat věci, od krav, které nikdy nepošleme na jatka, což se děje na všech krišnovských farmách, že se neposílají. But we're doing it in a way to show that actually that milk can be produced for the broader public also. Děláme to způsobem, že se vlastně i takhle dá produkovat mléko pro veřejnost. And in doing so, it's inspiring more people to take up that practice also. A tím chceme inspirovat víc lidí, aby se věnovali, aby měli podobný přístup. Let me ask a question. How many years does a cow live for? Se vás zeptám, kolik let žije kráva? 30? Any other suggestions? Any other? 20. 20. Kolem 20? So average is about 20. Although I've known one ox, which has lived up to 34 years, but generally about 20. Většinou průměr je 20 let. Stál jsem jednoho vola, který se dožil 34. But what's the average lifespan of a cow in Europe generally? A kolik je běžná délka života krávy v Evropě? About 6 years. Asi 6 let. Only 6 years. Only 6 years. What's the average lifespan of a male cow? A co se týče samců od krav? Half a year. Any other offers at all? 3. 3, maybe 4. Půl roku. 3 or 4 years old? 4 roky. 3 days. 3 dny. At least in the UK it's 3 days. I think in Europe it's probably 3 days also. Ve Spojeném království jsou to 3 dny, možná v Evropě. Why 3 days? Proč 3 dny? So they don't need that. They don't need that. Že není potřeba. Exactly. The cows, there's no use for them. Že není využití. At least in the UK, 2 things happen. Takže přinejmenším Actually, 3 things happen. ve Spojeném království se dějou 2 nebo 3 věci. Some cows, as soon as they're born and they're boys, they're just thrown away. Některé krávy, když se narodí jako volci, tak je okamžitě odstraní. Some are allowed to just stay for 3 days. Někteří se nechají žít 3 dny. And some are allowed to suckle from their mothers and fatten for 3 years and then sold as meat. A některé nechají s matkou, aby pili její mléko a potom za 3 roky je použijí na maso. So part of our work is all about raising awareness on these issues. A tak to je taky část naší práce vůbec, aby lidi věděli o těchto věcech. And showing that actually there is a way to farm where no animals need to be slaughtered. A ukázat, jak se dá pracovat se zvířaty, aniž by se museli zabíjet. And in our modern society, most people are not even aware of these things. V naší moderní společnosti si většina lidí tohle ani neuvědomuje. So a long time ago, we produced a film, a small short film, called The Real Story of Milk. Před časem jsme udělali takový krátký film jako skutečný příběh mléka. And we showed how conventional dairy, organic dairy,
and Ahinsa dairy. Tam bylo konvenční, běžné dairy, prostě mlékárenský průmysl, a nebo biologický, anebo Ahinsa, prostě nenásilný. In a conventional dairy, cows will live for an average of 6 years, and calves, male calves, will live for an average of 3 days. Takže v tom konvenčním chovu skotu prostě krávy žijí 3 nebo 6 let. A samci se prostě zabíjejí během 3 dnů. In an organic dairy, cows will live for average 8 to 9 years, but the calves will live for an average of about 3-4 years. A potom v tom biologickém chovu skotu krávy 8 až 9 let průměrně a 3 roky pro ty volky. And in an Ahinsa dairy, what does Ahinsa mean? A co se týče Ahinsa, co znamená Ahinsa? No violence. Non-violence, non-harm. Nenásilí. So in the Ahinsa dairy, cows will live their full lives, and calves will live their full lives. A v tomhle nenásilném chovu skotu budou žít krávy i volci celý svůj život. And then we would ask people, which one would you like of these? A tak, co by se vám z toho líbilo? Co byste si vybrali? Milk from which of these set of cows would you take? Od kterých krav byste chtěli mít mléko? So our project is all about raising awareness about these issues. Ten projekt slouží k tomu pozvedat vůbec povědomí o těchto otázkách. And also showing how actually we can work with cows and with oxen and demonstrate an example, a living, working example. Zároveň ukázat praktický fungující příklad, jak žijeme a pracujeme s krávami i s volky. Can you just pass my down, please? So we have a manifesto, Máme svůj manifest. and I'll just read through our principles, and then you can ask questions. Tak přečtu naše principy a pak se můžete něco ptát. So our first principle is never kill a cow, První princip: nikdy nezabíjet krávy. which means that under no circumstances, whether a cow gives milk or no milk, a cow should never be killed. To znamená, za žádných okolností, jestli dává mléko, nedává, nikdy bychom ji neměli zabít. Our second principle is calves should suckle from their mothers. A druhý princip, že telata by měla pít mléko od svých matek. Now, even on organic farms, generally calves can only suckle from their mothers for 4 days, at least in the UK. Na těch organických farmách, aspoň ve Spojeném království, můžou telata pít od matek 4 dny. But for us, that's not good enough. So our principle is normally at least minimal 6 months. A calf should stay with its mother. To pro nás není dost dobré, my máme princip aspoň 6 měsíců, že má zůstat tele s matkou. And usually by that age, they're already eating grass and they don't need to suckle actually. So, Pak už jsou schopni se krmit svou trávou a nepotřebují sát mléko. our third principle is milking by hand. A třetí princip: dojít ručně. Now, we used to do milking by hand, and suddenly one of our farmers struggled, and at the moment we don't milk all our cows by hand, but that's the principle we should be striving for. Dělali jsme to pořád, potom jsme s tím měli trochu problém, takže někde se to neuplatňuje úplně pořád, ale je to princip, o který se snažíme. Giving oxen meaningful work. Oxen means giving male cows meaningful work on the farm. A teď volci, to znamená, volci se mají používat na práci na farmě. In China, in the old days, not today's China, in old China, they would never drink milk, Ve staré Číně vůbec nepili mléko, but they used to use oxen as draft animals. ale používali voly jako tažná zvířata.
I don't know about in Czechoslovakia or Czech Nevím, area, tady v Čechách. but in the UK, even 1,000 years ago, they used to use oxen on the land. Jako ve Spojeném království. Okay, so Že se používali pro práci na pole. Říká, že i tady dokonce. so some of our work is to do with bringing that back into knowledge of people. Takže to je taky součást naší práce zase, aby si tohleto lidi uvědomovali. Principle 5 is natural insemination. 5. princip přirozené oplodňování. In today's society, the way they have new calves and they inseminate cows is a horrible situation. V moderní společnosti způsob oplodňování krav je příšerný. So we try and have our own bull. Takže ukazujeme tohle. And that means natural. Mít svého býka. So that means natural insemination. To znamená přirozené oplodnění. Principle 6 is all to do with sustainability and replenishing the soil. Princip udržitelnost. Cow dung is actually like gold. Kravský trus je ve skutečnosti jako zlato. And the idea is to use cow dung on land A dá se používat na půdu instead of artificial fertilizers. místo umělých hnojiv. After World War II, Po druhé světové válce there were lots of nitrates left for making bombs. zůstalo hodně továren nebo něco, kde se vyráběly bomby. Nitrogen. Chemikálie z výroby bomb. Jo. So these nitrates, they started to do experiments on the land A teď oni se s tím začalo experimentovat s používáním na půdu. in how things grew, V, growing plants, crops. jo, aby lépe rostly rostliny. And they found, wow, it's a wonderful thing. A Crops zjistilo grow se, very fast. wow, to roste velice rychle s tímhle. And so there was a green revolution A pak byla zelená revoluce, where they started to put lots and lots of nitrates in fertilizers že se začaly for the soil. dávat chemikálie do hnojiv, do půdy. But actually, after many, many years, they're seeing the repercussions of how it's killing the soil. Po mnoha letech se ukázalo, jak to vlastně tu půdu ničí. So we want to show and demonstrate how actually cow dung used in the right way will actually is a natural fertilizer. Takže my chceme prakticky ukazovat, jak kravský trus je přirozené hnojivo. Principle 7 is to do with retirement of cows. 7. princip je Retirement of cows. jako důchod tak pro krávy. No. And it is that if cows have been giving us milk all their lives, so if oxen have been working their lives, it's our duty to look after them to the end. Takže když krávy nám celý život dávali mléko, mohli pro nás pracovali, tak je naše povinnost se o ně postarat, když jsou staří. Principle 8 is all to do with organic small holdings, to show an example and to help set up lots of small holdings? Small farms. Takže 8. princip znamená pracovat na podpoře malých farem. Across the world, particularly across Europe and the UK. In the UK, every day, two or three dairy farms close for the last 20 years. Během posledních 20 let se po celém světě, nebo zvlášť ve Spojeném království, třeba 2-3 farmy denně zavírají, končí. So we want to try and show a model where we can actually start more family farms and small farms. Takže chceme ukazovat model spíš rodinných a malých farem. But on a very, very small scale. V malém měřítku. Principle 9. The importance of keeping cows even if one doesn't eat dairy. A 9. princip je, jak je důležité chovat krávy, i když někdo nepoužívá mléčné výrobky, když to nejí. So when I was young, I was a hardcore vegan. Když jsem byl mladý, tak jsem byl tvrdý vegan. So what this is saying that even if you're vegan, it doesn't matter. There's a benefit in eating
definitely there's a benefit in keeping cows. A takže poukazujeme na to, že i když je člověk vegan, tak pořád je příznivé prospěšné chovat krávy. I have many vegan friends, Mám hodně veganských přátel. but they're not aware of how food is produced. A oni nemají moc vědomí o tom, jak se to jídlo produkuje. Just one example, for instance, is how almonds are grown. Jak se třeba pěstují mandle. Most of the almonds we get in Europe come from not the east, but they come from California. Většina těch mandlí, co tady jíme v Evropě, není z východu, ale z Kalifornie, And they're grown on a huge scale. kde se to pěstuje na velkých plantážích. Industrial farming. Je to průmyslové farmaření. And the result of that industrial farming is that the water table is going down, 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 down. A následkem tohohle průmyslového farmaření je, jak že ubývá vody. And now there are many, many problems in terms of growing almonds. Teď je s tím pěstováním mandlí mnoho problémů. So the big problem is industrial farming, wherever it is in the world. Průmyslové farmaření kdekoliv na světě je velký problém. And many of the food that many vegans eat A hodně toho jídla, co vegani jedí, is based on industrial farming, pochází z průmyslového farmaření, and it's not sustainable. které není udržitelné. Nowadays, the big thing is coconut. Jako teď se hodně používají kokosy Coconuts across the world. všude na světě. But the problem with coconuts now is they're harvested so quickly Ale oni se sklízejí tak rychle, that you don't get mature coconuts anymore. že už nedostanete zralé kokosy. Anyway, another big issue. To je zase celé další téma. And final principle 10, is all to do with a symbiotic relationship. A teď finální 10. princip je symbiotický vztah. That actually life is to do with relationships. Že život je o vztazích, Beneficial relationships between different beings. o prospěšných vztazích s různými bytostmi. And modern sort of Western outlook, Teď moderní nebo západní pohled, it's all to do with dominion over, how to exploit resources, je hodně o zneužívání, vykořisťování zdrojů. whether animals, forests, seas. Jestli ať se jedná o zvířata, lesy, moře. And what we are promoting is how to really look at things about working in harmony with nature. A co my propagujeme, je pracovat tak, aby to bylo v harmonii s přírodou. So a symbiotic relationship, working with nature Že symbiotický vztah s práce s přírodou. and working with each other. I spolu navzájem. So those are the 10 principles that we have in our manifesto. Takže to je 10 principů našeho manifestu. Some of these we emphasize more, depending on what project we're working on. Některé zdůrazňujeme víc a jistě na tom, s kým máme co dočinit. Others a little bit more in the background Jiné principy jsou zase víc pozadí. until the time comes to speak more about them. Ale někdy na ně zase dojde, kdy se hodí o nich mluvit. So there's quite a broad cross-section of things, but these are what we call the Ahimsa principles. Takže to je celé naše široký zájem a tomu říkáme principy Ahinsy. Any questions? Máte nějaké otázky k tomu? Do you support farmers, so small-scale farmers, so they can keep the cow somehow? We want to help small farmers who want to work with cows. Yes. We don't have many examples, but at the moment we're working with 5 different sets of people in the UK, very small, who want to start an Ahimsa farm or Ahimsa dairy or even have one cow as a house cow. Máme mnoho těch příkladů, ale spolupracujeme, snažíme se pomáhat těm, kdo chtějí rozvíjet malé farmáření. Teď momentálně v Anglii asi 5 případů, kdy mají třeba jenom jednu krávu nebo v malém chtějí něco rozvíjet. So in principle, yes. Just
Just last week I had a letter from somebody from Switzerland actually. Minulý týden jsem dostal dopis ze Švýcarska. And they said, I was shocked. It's such a wonderful thing you're doing. How can we do it here in Switzerland? A který byli překvapení, to je úžasné, co tam děláte, jak bychom to mohli dělat tady ve Švýcarsku. So we'll begin a conversation and see how far we can help. Takže se s nimi dáváme do rozhovoru a uvidíme, nakolik budeme schopni pomoct. Sorry? Thank you. Okay. Sorry. So, question is how it works economically, because when you take care of cows, when they are not giving milk, so where you are getting money? Okay, so Jak to funguje ekonomicky, protože starat se o krávy, které nedávají mléko, kde na to bereme peníze? very good question. Many people ask us this. To je dobrá otázka, to se hodně lidí ptá. We're living in a society where milk is just used to attract people to buy other things. Žijeme ve společnosti, kde se mlíko používá k tomu, aby upoutávalo lidi k nákupování dalších věcí. Particularly in the supermarket. V těch velkou obchodech. The average price of a litre of milk, at least in England, is £1. Běžně litr mléka v Anglii stojí 1 libru. Organic milk is £1.20. A v organické mléko libra 20 pencí. When you go drive down the motorway and you stop at a petrol station to buy a litre of bottle of water, that bottle of water will be £2.25. Když jedete po dálnici a koupíte si láhev vody, litr vody na benzínce, tak to bude 2 libry 25 pencí. There's something terribly wrong in a society which values a bottle of water, 1 litre of water, for £2.25 and a bottle of milk for £1. Že je něco špatně ve společnosti, která oceňuje litr vody na 2 libry a čtvrta a litr mléka na 1 libru. So we do two things. Takže my děláme 2 věci. The first thing we do is we educate people. První je, že vzděláváme lidi. And the second thing we do is we ask for a price for the milk, which is a real price for milk. No a potom si dáváme cenu mléka, která odpovídá skutečné ceně. So we do two types of delivery of milk. Direct to somebody's house. Takže buď dodáváme mléko přímo někomu domů, or at the market. nebo někam na trh. So at the marketplace we charge £4.50. Takže na, So you can say €4.50 na trhu 4,50 si účtujeme for 1 litre of milk. za litr mléka. And at the house we deliver for £4, but we charge £2.50 for delivery to the door. Ale když to vezíme domů, tak 4 libry za litr, ale ještě 2,50 za dovoz. So they may buy 2 litres or 4 litres, but £2.50 for just the delivery. Že takhle jenom za dovoz 2,50. And by doing that, what we have found is actually people appreciate paying the real price of milk. A nakonec jsme zjistili, že lidi to oceňují a rádi zaplatí to pravou cenu mléka. At the market, we have a lot of people who buy our milk Na trhu hodně lidí kupuje naše mléko. who are not vegetarian. Nejsou to vegetariáni. But when they taste the quality of our milk, are so happy that they're willing to pay the price for that milk. A když ochutnají, jakou má chuť tohle mléko, tak jsou ochotní platit tu vyšší cenu. So it's like here, at the farm here, that you produce very good quality grains. Jako tady na farmě se produkuje obilí ve dobré kvalitě. And those people who believe in quality will pay the price for that quality. A lidi, kteří věří v kvalitu, tak za ní zaplatí. And my understanding is that people who buy grains and flour from the farm here are willing to pay a higher price. Já to chápu tak, že když lidi jsou ochotní, teda když kupují tady místní obilí, mouku, tak jsou ochotní platit cenu. And why will people pay a high price? A proč by měli platit vysokou cenu? Because they know if the quality is good, their health will be also good. Chápou, že když je dobrá kvalita, bude i dobré zdraví. And their consciousness will be good also. A taky bude dobré vědomí. So I have a very eccentric Englishman. Znám jednoho
hodně výstředního Angličana. He buys 9 liters of milk from us every week, raw milk. A každý týden si od nás kupuje 9 litrů zpracovaného mléka. He used to buy 16 liters a week from us before. Předtím kupovali 16 litrů. And he's not even working, actually. To ani nepracuje. But somehow he got the money because he said, whenever I drink your milk, it changes my consciousness. Ale nějak si sežene peníze a říká, když piju to vaše mléko, tak mě to mění vědomí. So there are people who will appreciate and notice the subtle difference. Jsou lidi, kteří poznají a ocení ten subtilní rozdíl. That the food that they eat makes to the quality of their lives. Že podle toho, co jedí, tak to má vliv na kvalitu jejich života. Many people thought, Sítá Ráma, you're an Indian, you're in London, you must be selling to the Indian people. Jako někdo říká, Sítá Ráma, ty jsi Ind a žiješ v Londýně, tak budeš prodávat Indům určitě. But actually most Indian people, as you will well know, those of you Indian here, are not willing to pay a high price because they grow up in a culture of getting things cheap as possible. It's same in Czech as well. The same in Czech. Indové a když říká, že v Čechách to je taky takový, že kultura je platit co nejméně. But for anything quality you want, there's a price to pay. Ale když chceme kvalitu, tak to má svou cenu. So if you want Krishna, if you want that, if you want a great result, you have to put some effort in. Když chceme nějaké dobré výsledky, tak to musíme vložit úsilí. And if you want the same in terms of quality, in terms of the food that you eat, and the effect it has on your health and your consciousness, there's a price to pay. A když chceme mít kvalitní jídlo, které ovlivní naše zdraví i vědomí, tak to má taky svou cenu. But there's a secret in all of this Ahinsa work that we're doing, is that if we make it into a business, we will lose everything. Pak je ještě jedno tajemství, že kdybychom to dělali, ten svůj projekt Ahinsy jako business, tak bychom přišli o všechno. So I'm a strong believer that we have to do the right thing, but if you monetize and commoditize everything, you will lose it. Já mám silnou víru, že je důležité dělat dobrou věc a pokud budeme všechno převádět na peníze, tak to prohraje. And let me share with you a really enlightening story about that. A teď k tomu řeknu takový zajímavý příběh. Very early when we started the Ahinsa project, Když jsme začínali s tímhle projektem, there was one lady who was producing vegetables. She had a vegetable box scheme. tak jedna paní produkovala zeleninu a měla plány na farmářské bedínky v podstatě. And she was driving into London selling her vegetables. Teď jezdila do Londýna prodávat svou zeleninu. And I thought, great, we're not doing that yet. I want to do that. Let's have a partnership. Tak já jsem si říkal, to je super, to chceme taky dělat, zatím to neděláme, budeme spolupracovat. No. Mm-hmm. And one nice thing she was doing slaughter-free sheep. So she had some sheep which she would not slaughter, but she would take the wool and sell the wool, and and I thought that's fantastic. We should have a partnership. A teď ona měla ovce, který nezabíjela, ale prodávala jejich vlnu. So when she met me, and I said, look, slaughter-free milk, she thought, great idea. And when she heard that I was selling my milk, at that time I was selling it for £3.50. Takže ona říkala, wow, mléko bez násilí, super. She had these dollar signs, in her eyes. A teďka, já jsem říkal, tenkrát jsem to prodával za 3,50 liber a ona měla dolary v očích. So in English we have a saying, cash cow. Takže v Anglii se mluví o krávě, která vynáší. Which means it's a very profitable business. Že z toho budou velké zisky. So we went to see a farmer. Tak jsme měli navštívit jednoho farmáře. And we agreed with him that he would produce the milk. A teď jsme se dohodli, že on bude produkovat mléko. I had to leave early. Já jsem musel odjet brzy. So she started to talk with him and push me out of the picture. A teďka ona se s ním teda začala domlouvat a mě trošku vytěsnila. Naturally, I was very unhappy. Teď z toho jsem neměl radost samozřejmě. Anyway, it didn't quite work with her, with that farmer.
And she went to another farm in another part of the country. Takže s tímhle farmářem to moc nefungovalo, ona pak jela na jinou farmu v jiné části země. And she thought, he's doing it with just a small number of cows, I'm going to do with 100 cows. A teďka si říkala, no tak teď on to dělá jenom malým s 10 krávami a já budu dělat se 100 krávami. She put it into the papers, she got big funders and everything, and she started doing something called Good Nation Milk. Takže English milk, Good Nation Milk. vyřizovala všechny ty papíry okolo a rozjela jako projekt mléko z dobré přírody. Z dobré Anglie. First year was fantastic. Dřív to bylo fantastické. Second year, she started to carve every single one of those cows. Carve, have babies. Pak teda to začali oplodňovat každou krávu hnedka druhý rok, aby měli tela. So suddenly from 100 cows she had 200. A teďka ze 100 krav najednou měla 200 krav. And then she realized she doesn't have enough land. Pak zjistila, že vlastně nemá dostatečné pozemky. And within 2 years, za 2 roky to šlo do kytek. and within the next 2 years after all those calves are gone, and all those mothers are gone. No, za další 2 roky už všechny ty krávy i telata jsou pryč. So that was my lesson for not monetizing cows, that it has to be done in the right way without a profit motive. Že to pro mě bylo ponaučení nemít krávy pro peníze a dělat to v malém bez nějakých vyhlídek na velké zisky. My conviction is that if we do the right thing, Krishna will look after all our needs. A já mám přesvědčení, že když budeme dělat dobrou věc, tak Krišna se o všechny naše potřeby postará. And so far he is. A zatím se to tak děje. Small announcement, please. Prasadám bude později, to znamená, že možná až po 4. Trošku se to protáhlo v kuchyni. Yeah. The prasadam will be later, it can be late, so maybe 3:30 we have a feast. Že o 3:30 bude hostina. Můžu se jenom zeptat, v Bhagavad Gita je uvedeno, že máme Krišnovi obětovat v podstatě jenom rostlinnou stravu. Kde je napsáno, že se má Krišnovi obětovat na svatých knihách i mléko? Where is it said in a scripture that we should be offering milk to Krishna? Because in Bhagavad Gita there's a mention of leaves, vegetables, or maybe it's water, is there? We have to look at Krishna's life. Tak uvidíme z Krishnova života. He was a cowherd boy. On byl pasáček krav. His mother was churning milk all the time. Jo, máma pořád sloukala máslo. Making sweets and making wonderful preparations for this. Dala sladkosti a výborné dobroty z těch jídel. Krishna gives the example of a leaf, a flower, a tiny bit of water. Krishna v Bhagavad Gita říká, dej mi lístek, květ, trochu vody. But none of us really live off just a little leaf and a little flower and a bit of water. We actually eat quite well. A my nežijeme většinou jenom z lístků a trochu vody a květy, ale docela si krmíme dobře. So Krishna is talking about the minimum there. Tam Krishna říká jenom takový minimální základ v kýtě. But he teaches by example and by spiritual teachers that actually it's okay to offer milk of that cow. To pak učí svým příkladem a skrz duchovní učitele, že to je v pořádku používat mléko od krav. Já vím, ve Šríman Bhagavatam tam je jaký psaný, že můžeme jít do džungle, že tam je všechna potřebná zelenina, což chápu, že tady asi se nám nestane. Ale taky defo? Jo, dá se jíst ledacos snad. Takže já si myslím, že existuje nějaká farma, která vyzývá Krišnu a která by byla veganská? Yeah, well, he's thinking that in Bhagavatam there's a description that one can live from the nature, just from a forest, and so he's wondering, is there any Hare Krishna farm which would be just vegan? There may be, I'm not aware of it, but there may be. Možná, já o tom nevím. I mean, on our farm we have a principle that we don't bring milk from outside. We use the milk of our own cows. Na naší farmě je princip, že nepřijímáme mléko zvenčí a jenom dojíme vlastní krávu. But there's not a problem if you don't want to drink milk. It's not that you have to drink milk.
Ale jestli nechceš pít mléko, tak není problém, to není, že musíš. A pak si zeptám, jako kastrujou se píci jako na těle farmách nebo ne? Oh yeah, and then there's this question of castrating the bulls. Yes. Do that? We do castrate the bulls. Why do we castrate the bulls? A proč kastrujeme býky? So they're different. In India, certain bulls will live together without. V Indii jsou býci, které by spolu mohli žít, aniž by se prali. But here, you know, there will be it becomes a very difficult situation. A tady by to bylo hodně náročné. So the principle that we apply is that we don't kill an animal, but we make it straight at an age where it won't affect them. They won't feel pain. My je rozhodně nezabijíme a děláme to tak, aby jim to neublížilo. And usually the principle, the practice we apply, at least in our farm, is that within the first week or 2 weeks of a calf. A teď to se taky provádí jako oběť Krišnovi. And is that can this be also done as a sacrifice to Krishna? Že my na naší farmě během 2-3 týdnů ty býčky kastrujeme. I would not see it as a sacrifice to Krishna, but I don't see it as a sacrifice to Krishna. But I just see it as a practicality. Tak nenazval bych to obětí Krišnovi, ale prostě čistě praktickým počínáním. I would say, how did you come here today? Nevím, ale jako my bychom měli všechno dělat pro Krišnu. My bychom měli vidět Krišnu všude a všechno dělat pro něj. That we should be doing everything for Krishna and see Krishna everywhere. No, certainly. But I'm just saying, sometimes we may have to make certain adjustments. Někdy přeci jenom musíme nějaké ústupky udělat. So I came here in a car. Já jsem přijel v autě. And I'm using oil in the car. Tam používám ropu. Now the oil that we use comes from the earth. To pochází ze země. Not really happy personally about how that oil is extracted. Já z toho nemám moc radost, jak se ta ropa čerpá. But I've used it in order to perhaps come here and serve Krishna or learn from here so that I can serve Krishna over there. Ale přece jenom to používám, abych mohl s tímhle způsobem sloužit Krishnovi. So that's a slight adjustment. I can't say that's a sacrifice for Krishna. Takže je to takový ústupek, nenazval bych to oběť Krishnovi. But in the long term I'm striving to be able to produce my own energy so that I don't have to take oil from the earth. Dlouhodobě pracuji nebo se snažím, abych produkoval vlastní energii a nemusel používat tu ropu čerpanou ze země. So I think it's applying that sort of principle that we're working towards a simpler life. Takže to je náš princip, snažit se o jednodušší život. We're born in a world which is a very complex and exploitative world. Jsme se narodili ve světě, který je velice složitý a vykořisťovatelský. It's taken me many years to decide, okay, I don't want to be involved with that, I don't want to be involved with that, I don't want to be involved with that, I don't want to be involved with that. Teďka v průběhu let si říkáme, OK, s tímhle nechci mít nic společného, do tohohle nechci být zapojený. But I'm already implicated just because of reading a book which is produced on a press, using a computer which is used on something else, of transport which is already... So there are many compromises. Děláme spoustu kompromisů, že už jsme zapletení, když používáme knihy, které se tiskly v tiskárnách, počítače, které se vyrábí a dopravují všelijak. But the question I'm always asked is how can I simplify it so I'm not compromising and I'm not dependent on that exploitation of the world around me. Takže já si pořád dávám otázky, jak nedělat kompromisy a nezáviset na tom vykořisťovatelském světě okolo. And sometimes in doing that there may be a list of priorities or principles which we prioritize. Ale v průběhu téhle práce máme nějaký seznam priorit, které jsou opravdu důležitější. Just for us to be able to set the right example and have also educate the people. Abychom dávali dobrý příklad a taky vzdělávali lidi. Umění možného. Yeah, the art of possible. The art of possible. Yeah, that makes sense. Yeah. Any other questions? Can you please tell us how many cows you have and how many hectares of the land? Kolik máte krav a kolik hektarů pozemku? So we have
we have 3 properties at the moment. Máme 3 objekty celkově. One is a 60-acre piece of land Jeden je 60 akrů, where we're hoping actually to grow some trees, kde chceme future woodland. pěstovat nějaké stromy. We have another site which is 40 acres, and we have will become our educational center, Máme 40 akrů, tam chceme mít vzdělávací středisko, where we presently have only 5 cows, kde máme momentálně 5 krav, one milking cow there, jedna dává mléko. and we have a third farm, which we're working collaboration with somebody who's visiting today actually, Máme třetí farmu, se kterou spolupracujeme, dnes jsem tam byl na návštěvě. which is not our farm but somebody who's friendly with us, Není to naše farma, ale je to spřátelená. and that's a 350-acre farm. To je 350 taky. So I don't know in terms of hectares. 2 to 1. So it'll be one farm would be 6. One farm would be 30 hectares. One farm would be Takže na hektary je to tady 20 hectares. 30, 20, And one farm would be About 175. něco 175 hektarů. So I think most important for us, our vision or our aspiration is that over the next 10 years that we have 4,000 acres across the UK. Takže my máme takovou vizi a usilujeme, nebo chtěli bychom mít 4,000 akrů po celém Anglii. Where we have some of it may be our land, some may be with other friendly farmers. Něco můžou být naše vlastní pozemky, něco spřátelení farmáři. So for example, the farmer that's with us today, Jako ten farmář, který je tady s námi dnes, he was an advisor to us, he was an advisor to me. on byl mým poradcem. And he liked what we were doing, but I liked more what he was doing. Takže jemu se líbilo, co my děláme, ale mně se líbí ještě víc, jak on to dělá. Because he came from a family of farmers going back 100 years. Protože on je z farmářského rodu, který má už stovky let tradici. And he was an organic farmer. To byl organický farmář. Anyway, one day he contacted me. A jednou mě skontaktoval. And he said, Sítá Ráma, I have 4 children. 2 are vegetarian and one's a vegan. Říká Sítá Ráma, já mám 4 děti, 2 jsou vegetariáni, jeden je vegan. And although we grow lots of grains, we run an operation which is a beef operation. A sice pěstujeme hodně obilí, ale taky pracujeme s dobytkem. And he said, I want to say goodbye to the beef and I want to invite you onto the farm. A já bych s tím skotem se rád rozloučil a takže tě zvu na svou farmu. Because we need cows on our land because that helps to fertilize the land. My krávy potřebujeme, protože nám to pomáhá zúrodňovat půdu. So we've been with that farm now for almost 2 years. Tak už s tou farmou spolupracujeme asi 2 roky. And it's a very, very positive and healthy relationship. A je to velice pozitivní, zdravý vztah. And we're, by inviting us on the farm, we went from here to here in the eyes of the broader public with what we're doing. A když on nás vyzval k té spolupráci, tak jsme hodně vyskočili nahoru v očích veřejnosti, která sleduje, co děláme. And so I believe that there are many farmers like that. Once they're educated, once they understand and see the benefits of these systems of growing grains and also having cows, that they will also want to do something similar. Já věřím, že je hodně farmářů, který to bude zajímat a kteří budou chtít dělat věci podobně, co se týče pěstování obilí i chovu krav. So that's what we want to encourage. And I also see that there'll be many, many small little farms. Small dairies, 1 or 2 cows outside big towns. And there will always be people who are looking for the highest quality milk and who feel for cows. Tohle chcem povzbuzovat, podporovat a chcem vidět hodně malých farem, kdyby měli 1, 2 krávy, ale bude zajímat ta kvalita, ten zdravý přístup. And just to add to the question you were asking about the economic model, Ještě jak se ptal na ten ekonomický model, we have one other very important scheme. ještě máme jeden důležitý program. And that scheme is a membership scheme. A to je program členství. And like a sponsorship scheme. Some people sponsor cows, but some people become members, and they become members of the mission of what we're all about.
Takže někteří lidé sponzorují krávy a někteří jsou členy naší mise, o kterou usilujeme. And the mission, for many people, they feel, I would love to do this, but I can't. What can I do about it? Teď hodně lidí říká, no tohle to se mně fakt líbí, ale jak to můžu dělat, nebo co můžu dělat? So we ask them to give £9 a month, Takže my je žádáme o 9 liber měsíčně, which is £108 a year. což je 108 liber ročně. A small little gift to help them feel I'm contributing to make a change. Takže to je malý dar, aby oni mohli cítit, já přispívám na tuhle dobrou věc, na změnu. And they see the Ahinsa project as a vehicle for making that change. A oni chápou, že ten náš projekt Ahinsa je jako nástroj takové změny. Now, through that scheme, we're able to raise, and some people give £9, some people give 15, some 30, some a little bit more. Někteří dávají to 9 liber, někteří 15, 20, 30, někdo ještě víc. Through that scheme, and when people make a gift, we raise almost £100,000 a year. A díky tomuhle programu, kdy lidi dávají dary, tak vyděláváme prakticky 100 000 liber ročně. And that money helps us goes towards buying land, To nám pomáhá tyhle peníze, abychom mohli kupovat pozemky. which is the future insurance of the cows that are living there. Což je zase další zajištění do budoucna těch krav, které u nás budou. So we have a 2-track program. Takže máme takhle program na 2 kolejích. One is to really produce milk and cheese and products. Je produkovat mléko, sýry, další produkty. And to generate money from that and to create an income for the farm and all the devotees who are working on that farm. Tímhle způsobem získávat příjem pro farmu a všechny oddané, kteří tam žijou. And the other is through our membership scheme. A potom druhá kolej je ten program členství. Through those gifts, the government also helps a little bit in the UK. Což tohle pomáhá taky v Anglii trochu s krávami. And that enables us to buy land. A nám to umožňuje nakupovat pozemky. About 5 years ago, Před 5 lety on the first farm, we were the 60-acre farm. na první farmě jsme měli z těch 60. Just nearby, there was a house which was for sale. Byl nedaleko dům na prodej. And I really wanted to buy that house. A já jsem ho hodně chtěl koupit. And when we looked into it, we found out that house was owned by a charity. A když jsme se na to dívali, zjistili jsme, že to patří nějaké nadaci. It was called the English Restoration Trust. Nadace pro restaurování Anglie. And what they were doing was that they were just encouraging. They said on any land that's gifted to us, we won't allow anybody to use any chemicals. No a teď oni měli pravidlo, že kdokoliv od nás něco koupí, nějaké pozemky, tak tam nedovolíme používání chemikálií. And just because of that, over a period of 25 years, A díky tomu během 25 let they had been gifted thousands of acres, 4,000 acres of land. dostali darem 4 000 akrů pozemku. So I thought, if they can be gifted just for no chemical use, 4,000 acres of land over this period, why can't we be gifted 4,000 acres of land for doing something even much, much more ethical? Takže jsem si říkal, že jestli oni jenom díky tomu, že nebylo používat chemikálie, dostanou tyhle ty 4 000 akrů, tak o co víc bychom to měli dostat my, když chceme dělat ještě etičtější. Ethical in the eyes of society, not in the eyes of devotees. To je etické v očích společnosti, ani ne v očích oddaných. And so now we have, before we had no land. When I started this project in 2007, we have no land and no money. Já jsem ten projekt začínal v roce 2007, neměli jsme žádné pozemky, žádné peníze. And now, we have about 450 acres of land. Teď máme asi 450 akrů země Ahimsa standard. a udržujeme to. And so now it's, over the next few years, I'm sure, just by talking about it and sharing with other people, Krishna will send people and we will have 4,000 acres of land.
Že já jsem si jistý, že když jenom o tom budeme mluvit a pracovat s lidmi, kteří o tom mají zájem, takže nám Krišna pošle až ty 4000 akrů pozemku. So that's a dream I have. Tak to je můj sen. And I compare it to climbing up Mount Everest. Je to jako lézt na Mount Everest. Lots of challenges, lots of obstacles. Spousta různé výzvy a překážky. But the harder it becomes and the more I sacrifice, the sweeter it becomes. A čím je to těžší a čím větší oběti pro to dělám, tak tím je to sladší. And for me it's my relationship with Krishna. Pro mě je to můj vztah s Krišnou. And Krishna reciprocates. Krišna to opětuje. How many cows you have actually? So sorry, yes, you asked me how many cows. We have at the moment a total of 42 cows. Takže byla otázka ještě, kolik je 12 krav. milking cows. Celkem 42 krav a z toho 12 dává mléko. And we have 3 teams of oxen we're training right now. A teď trénujeme 3 týmy volů. And then we're looking at your system here of how you milling grains, which is what we want to do. But we want to use our oxen to mill the grain. So, although we have 3 teams of oxen, we're training. We also want to train another 6, 7 oxen and put up a capstan. It's that milling system. Okay, well, takže máme ty 3 týmy, trénujeme a chceme nějakých 6-7 volů. My tady i od vás okoukáváme to mletí mouky z obilí, ale my to chceme dělat pomocí nějakého mlýna, který budou pohánět, který budou prostě rozpohybovávat tyhle voly. Sorry, any other questions at all? Nějaké další otázky? What is your plan to get more cows for this particular project? Tak jaké jsou plány získat víc krav pro tenhle projekt? We wanted just to gradually grow our herd organically. As I can see that from 2007 to 2022, you just got 42 cows, right? Takže my chceme, aby to postupně organicky rostlo. No, we started with 6 cows in 2011. Our starting point for milk was 2011. Jsme v roce 2011 měli 6 krav, které jsme dojeli. We can increase the cows, but we don't want to increase the cows just. As land increases, we want to increase cows with the land increasing. My bychom mohli mít víc krav, ale nejdřív musíme mít víc pozemku. No point increasing cows and not increasing your land because you'll have a problem in the future. You won't be able to feed them. Bychom měli problém, kdyby jsme měli krávy. So if you're going to have a family, you're going to see, well, how much am I earning? How big is my house? Before you have 15 children, because if you have 15 children, you don't be able to look after them. Jako když máš rodinu, tak taky musíš zvažovat, tak jak velký mám dům, kolik jsem schopný vydělat, zaopatřit, než budeš mít 15 dětí, abys pak neměl kam je. Srila Prabhupada used to say, the principle is to do it slowly but properly. Prabhupada říkal, princip je postupovat pomalu, ale správně. He said the trees, he said macadamia nuts and almonds and walnuts don't suddenly appear. It takes years for the tree to grow and to get good quality nuts. Jako stejně jako stromy, ořechy, vlašské mandle, cokoliv, se neobjeví hned, ale pár let to trvá, než strom vyroste a pak má svoje plody. So he encouraged us to do things nicely, but not rush it, otherwise, nás tam pozbuzoval, abychom postupovali, abychom dělali věci pěkně, ale nepospíchali a nehnali se bez hlavy někam. Another thing that's been very important for us in this project, another principle is, Prabhupada would say impossible is a word in the Fool's Dictionary. Co je taky v tomhle projektu důležité, Prabhupada říkal slovo nemožný jenom ve slovníku hlupáků. So when we started this project, people said, Sitaram, you're crazy. You're not even a farmer, you're just a dreamer. Lidi mě říkali, Sitaram, ty jsi blázen, teď nejseš ani farmář, ty jsi jenom snílek. So I got this straight jacket and I tied my hands behind my back. Já jsem se spoutal do svěrací kazajky. And I had one person who was an economic person who said, I think it could work. Já jsem měl ekonomického poradce, který říkal, že to by mohlo fungovat. And I jumped in the water. Tak jsem do toho skočil do těch vod. And it was very difficult. And many times we almost
lost everything. Bylo to hodně těžké, mnohokrát jsme skoro o všechno přišli. But now actually things are improving. Ale už se to začíná zlepšovat. Not to say it's not hard and there are not challenges. Neříkám, že by to nebylo těžké a že by nebyly výzvy. But embracing each of those challenges with determination and perseverance, Krishna is reciprocating. A když přijmeme ty výzvy a postupem s odhodláním a vytrvalostí, tak Krishna potom pomáhá. And it's very much what you have here with the devotees here, because they've had many challenges right from 19, I don't know when. 90. Yeah, 99. And they've just stuck to it, and gradually it's fallen into place. Tady tohle místo taky měla spoustu problémů během toho období od začátku v roku 90, ale mě to roste. I just tell people I'm the dreamer. Já říkám, I have to keep persevering. So that's my role. Já jsem snílek, ale chci jít za tímhle cílem a dělám to. Impossible is a word for Že slovo nemožné je ve slovníku hlupáků. Yeah, it's time to stop there. Well, the prasadam is in half an hour, so we can do something, or sing, or whatever. I'm gonna. Any other questions? Ještě někdo má otázky? Yes, sure. How many people are involved in this project? How many people? Kolik lidí je v tom zapojených? In terms of members, we're asking, or No, Ne těch členů, ale jako, je do toho naplno zapojen. We started with one person. We started with nobody for a while. Tak chvíli jsme to dělali sami, bez nikoho. And we were about to collapse, and then one friend of mine said, "Look, you're going to have somebody full time." Tak jsem se skoro sesypal a pak mě někdo přítel poradil, měl bys mít ještě nějakého pomocníka, co by So I became full time, focused on that. But that was after five years after we started. But I wouldn't accept anything. I didn't accept anything. I was just had to make sure that the program doesn't fall apart. Já jsem nechtěl nikoho do toho zapojovat, dokud jsem si nebyl jistý, že se to nerozpadne celý. Then we had one person, Govinda Nandan. Jsem měl jednoho pomocníka, Govinda Nandan. He stayed with us for 1 or 2 years. Se mnou zůstal rok, 2. Then from one person it went to 2 people. Potom byli 2. Govinda left. Govinda odešel. We pulled somebody else in. We were back to 2 again. Ale zase jsme byli 2, zase jsme získali někoho. Those 2, then they fell apart, and we suddenly had 2 families. Pak jsme najednou měli 2 rodiny. And from 2 families, suddenly we had 2 farms and 2 families. Jsme měli 2 farmy s 2 rodinami. And then from 2 families, it started to increase. We have a few more people, but we have lots of volunteers. So we have about now about 6 people, 6.5 people, I would say. Takže teď nás je 6,5 bych řekl. Some people are part-time. Někdo je jenom částečně zapojen. But we have lots of volunteers also. Ale máme hodně dobrovolníků. Yeah. Just like any other place. All the difficulties of trying to make a place work. Stejně jako všude jinde jsou s tím těžkosti, aby to But fungovalo. the best thing is that we have lots of blessings. Ale co je nejlepší, že máme hodně požehnání. For the first 6 years of the project, almost every day or almost every 2 days I would get a letter from somebody. První 6 let toho projektu jsem skoro každý den nebo každý druhý den od někoho And it wasn't dostal not necessarily a devotee of Krishna. Ani to nemuseli být oddaní Krišny. And they said, "We love what you're doing." A oni mi psali, to je úžasný, co děláte. And for me, that was what kept me going through the difficult years. A to mě taky pomohlo a podrželo přes všechny ty těžké roky. So when we got this letter from the chap in Switzerland just last week, jsme dostali from this man in Switzerland, the man who wrote us from Switzerland. Okay. Jako minulý týden napsal They did an article in a Swiss paper, local paper. Že to někde četli v švýcarských and this man read this article. And tam byl článek. He said, "I love what you're doing." Mě napsal, no to je úžasný, moc se mě líbí, co děláš. When I read things like that, I suddenly go from here to here, and I go,
Kijai. Když si něco takového přečtu, tak hnedka mě to vynese na... And that gives me the strength to continue and Mě go dává further. taky sílu s tím, abych pokračoval dál. So, you know, I think the blessings like that are so important. Takže tak tam požehnání jsou velice důležitá. So I've spoken a lot. I'm going to ask Jamuna and Shane to say a few words about the work they're doing on the farm. Yes. Because they're doing such... So the big challenge now, so we started like this. Actually, let me just share you one story, another story, and then it'll be perfect for to go. Takže já jsem toho už řekl hodně a teď poprosím Jamunu a Chaina, aby taky hodně dělají na farmě, ale ještě řeknu jeden zajímavý příběh. We had started this project in 2007. In 2011, it was 5 years, and we were just about to sign an agreement with an organic farm for our first 6 cows and to work on that farm. Takže začali jsme 2007, 2011 jsme už měli podepisovat smlouvu s nějakou organickou farmou a s jejich krávami, že budeme zpracovat. I went to India at Gorpanin. Já jsem měl na Gaurapurnimu v Indii. I went to my spiritual teacher, my spiritual master, and said to him, we're about to start this project. We're going to sign this contract in a few days' time. Tam jsem šel za svým duchovním učitelem, řekl jsem, začínáme tenhle projekt, za pár dnů budu podepisovat smlouvu. I was hoping for some blessings. A doufal nějaké požehnání. And he gave me a warning. A on mě dal varování. He said, if anything ever happens to any of those cows, that's the end of you. Jestli se někdy něco s některou z těch krav stane, tak to je tvůj konec. He didn't say do it, and he didn't say don't do it. He just said, gave a warning. Takže neřekl ani, abych to dělal nebo nedělal, ale dal mě tohle varování. And I was in the confusion. I thought, oh my God, what have I done? Should I do? Shouldn't I do? Should I do? Shouldn't I do? I was in a pendulum. Pane Bože, do čeho jsem se to pustil a byl jsem jak na kývadle, prostě mám to dělat, nemám to dělat. So I met a very good friend, and who I was working with in education, and she said to me, I said, what shall I do? And she said, look, I suggest you walk along that path up to that place there, and you offer your prayers. Takže já jsem šel za přítelkyní, která mě pomáhá s tímhle vzděláváním a tam mě řekla, běž touhle cestou, kráčej pomalu za tím cílem a jdi za modlitbama. So she was directing me to the samadhi of Swami Prabhupada. Mě poslala do samadhi Swamiho Prabhupada. I went there, poured my heart out, but I asked her, well, how will I know? You know, what I should do? A jsem se ptal, jak mám vědět, jako, co mám dělat, jak se to dozvím. And she said, relax. Ona říkala, buď v klidu. So within 3 days you'll have your answer. A během 3 dnů budeš mít odpověď. So I offered my prayers. Já jsem se modlil. And I was thinking, is it this person, is it that person? Teď jsem čekal, bude to, uslyším od něj nebo od něj. And within 3 days somebody came and just happened to come to my room where I was staying. A pak najednou za 3. den přišel někdo do mého pokoje. We ended up in a 3-hour conversation about cows. Až si popovídat o krávách. I thought, could this be it? Anyway, we met the following day. A pak jsme se další den potkali. Another 3 hours. Zase další 3 hodiny. And at the end of that, I said, what I want to do is produce slaughter-free milk, an economic solution for oxen, and to replicate that. Is this the right thing? Takže já nakonec jsem říkal, co já chci dělat, produkovat mléko bez násilí, pracovat s volí. A je to dobře, je to dobrý plán. And he thought about it, and he said, only if there is a community at the end of that. A on přemýšlel, říkal, no jedině, když bude na konci toho nějaká komunita. And so I took this as Srila Prabhupada's direction. Takže to jsem vzal jako pokyn od Šrily Prabhupády. But I didn't have one cow yet. Já jsem ještě neměl ani jednu krávu. It was way beyond me. To bylo ještě v nedohlednu. But so I focused on slaughter-free milk as step 1. Takže jsem se zaměřil jako první krok na mléko bez toho, aby se krávy posílala na jatka. And I think we've got to the point now, 12 years since we produced that first bottle of milk. A je to 11-12 let od doby, kdy jsme udělali první láhev takového mléka.
that I think I know it can work. A teď už si myslím, že vím, že to může fungovat. Economic solution for oxen. Ekonomické řešení pro voly. That's the big challenge. To je velká výzva. It can't be just the girls in the family are working and the boys are just having a relaxed time. Že to nejde, jako aby holky v rodině pracovaly a kluci se jenom prostě... They can't be lazing around. We have to get them to work now. Musíme teďka pracovat na tom, aby So zapojili do práce. So we did try several times and it didn't work. Několikrát jsme to zkoušeli, nefungovalo to. But recently, a very wonderful well-wisher came to us. Nedávno nás navštívil takový úžasný příznivec. And she has allowed us to start a new program. And that program is that over the next 2 years, we have to find a solution to the economic solution for oxen. Ta nám umožnila rozjet takový program, že během 2 let budeme mít ekonomické řešení pro vody. So Jamuna and Shane are playing a key role in helping us to get there. Jamuna a Shane v tom hrají klíčovou roli, aby nám pomohli k tomu. They are our ox trainers. To jsou naši cvičitelé volů. And they already have experience with working with horses or ponies. Oni už mají zkušenosti s prací s koňma, s poníkama. And they're very sensitive people and they're very good with animals. A jsou velice citliví a umí to dobře se zvířatem. And they have this task of coaxing our oxen to work in a way that will help us find a solution. Takže oni mají ten úkol nějak zpracovat s voly, aby jsme spěli k nějakému řešení. I'm going to ask them just to say a few words. Maybe each of you can say a few words about the different teams that we have. And then people can ask questions. Každý říct. Jamuna, why don't you start with the 2 youngest ones? Because you know that you have a relationship with them. Máš slov tomu, co máte za projekty a mohla by začít nějaké 2 nejmladší voly nebo... Well, we have 3 calves that are about 8 months old now, between 6 and 8 months old. Začínáme se 3 telaty, který teď jim je 6-8 měsíců. Mm-hmm. One of them is actually female. Jedna je krávička. And 2 of them are male. 2 jsou volci. So both of us started doing what we would call groundwork with them. So teaching them to put on the head collar and leading them around, taking them for walks, picking up their feet and spending time with them. Takže jsme začali takovou základní prací, kdy jim dáváme ohlávky, učíme je chodit a prostě pracovat s nimi, jako být s nima, trávit s nima čas. And so our idea is if you start working with them when they're very young, then by the time they're quite big, the idea is that you've already put in all of the manners, all of the you've already done the basics so that they're better behaved. Idea je, že když už takhle od malička s nima budeme pracovat, takže potom v dospělosti už budou mít osvojené nějaké návyky a nějaké zvyklosti, jak fungovat. So that's what we're doing. We're just spending time with the babies and becoming their friends and also putting in the boundaries so that when they have big horns, they're not going to kill us. Takže takhle trávíme čas s těmi mláďaty a chceme s nimi být přátelé a zároveň jim dáváme nějaké meze, aby nás, když mají velké rohy, tak aby nás pak nezabili. And also, it's important to mention that the female calf, we're working with her as well, because if she has a baby in the future, and when she has a calf, the calf can learn from her that the humans are okay. If we can also work with the mother, then the baby learns from the mother. A s tou kravičkou zase pracujeme s tou vizí, že když pak ona bude mít mladé, tak oni se od ní, od své mámy naučí, že ty lidi nejsou zlí, že s nima se dá vycházet. So we're also working with her. So we put on the head collar and we'll take her for a walk and
move her around and pick up her feet. So she's very relaxed with us. Takže ji taky dáváme ohlávku, vodíme ji na procházky, zvedáme nohy, aby prostě byla v klidu a věděla, že prostě není na tom nic těžkého, když s ní takhle pracujeme, že to není škodlivé. So the next team that we're training is a team of Swiss brown oxen that are 3.5 years old and 4 years old. A pak máme nějaké volky, kteří jsou 3,5 a 4 roky staří. And our intention was to try and so it's worth mentioning that this team were the first oxen team were born on site. You know, they were the first Ahinsa oxen that were born on site. So a to jsou ve skutečnosti první volci, kteří se už narodili tady v naší farmě. And although they love people and are very curious, the one part of their education that they hadn't had so far was maybe some boundaries. Some what? Some Boundaries. Okay. Takže oni sice mají rádi lidi a jsou zvídaví a tak, jenom zatím neměli moc nějaký meze. Yeah. So this is working with Jambo and Jagannath is what made us think 3 years old is too old. 4 years old is too old to start trying to pick their feet up. These huge, big, you know. So then we thought we need to start with the young ones. And I was researching what age do you start training oxen in America, in India, what age? And I started talking to people who said, no, it's not about what age you start with them. You start with their mothers. You know, you start with their mothers, and then so it's nature. So that's too much. S nimi jsme viděli, jak je těžký, jako když už jsou velký, aby něco učit, takže že to je lepší už od malička. Pak jsme zkoumali, jsem hledal, jak to dělají v Americe, v Indii, kdy se naučit pracovat se zvířaty a že to není od malička, ale že už si jejich rodiči musíte pracovat. Yes. So Jambo and Jagannath are doing really well, and the next team that we're training, who is the main team, the main working team who have been working, they're the only team that have been doing actual work of farming work, are called Smoky and Gotan. Takže máme Jambo, Jagannath, dělají dobré věci, ale pak máme jako hlavní tým, který už pracuje na farmách Smoky and Gotan. Gotan, yeah. And yeah, Smoky is an ox that Yamuna had brought from Ireland, and he is in the mode of passion. Smoky je volek, kterýho jsme přivezli z Irska, on je hodně v kvalitě vášně. Yeah. You know, if I told him off every time that he showed an aggressive behavior, I would spend my whole day sometimes telling him. Kdybych ho měl napomínat za každý agresivní chování, tak by to asi zabralo celý den. And then he would hit me. Potom by mě ještě... Because so now what is happening is I have learned working with Smoky is to accept his way in the world. You know, I've learned to accept his way in the world, and then we can both move together a bit easier. Takže já jsem se naučil přijmout ho prostě jak takový, jaký je, a potom nějak společně nám to jde trochu snadněji. Yeah. And Gotam is super relaxed and gentle and soft. Gotam je vyklidněný a jemný. And they make a good pair together. That if Smoky is and you go, oh, I'll just go over to Gotam. So this works well. And also this was a lesson for me anyway in this process, that there's no point, you cannot change Smoky or Gotam. You know, these animals are adults, you know. There's no point in trying to change them at this point. Takže ten s ním dobře vychází, že když Smoky jako je divočejší, tak Gotam je klidnější, jde trochu stranou, a pro mě to bylo ponaučení, že
takhle velká zvířata už nemůžu učit něco, aby se změnili, snažit se je měnit. You can train them to do the job, but you can train them to do the job, but I don't see it necessary to really you cannot change their nature. Můžeme je trénovat, aby dělali svou práci, ale nemůžeme z nich se snažit udělat někoho jiného, aby změnili svou povahu. So this is why now we're learning that we should we will start with the young calves and make the working life feel natural. We don't want to have such a separation between their nature and their new life as a working animal. We want this to be together. Takže takhle jako pracujeme s těma už malýma a zároveň nechceme je předělávat, měnit jejich povahu, ale jenom aby byli zvyklí, že taky pracovat s tím, jaký jsou. Any questions? Tell them what you've been doing with them. Oh yeah. Doing the harrowing. Yeah, they've been harrowing. Do you know what a Harrowing? What's that? It's like a big set of chains that you drag behind the tractor with spikes on it. You mean like On the farm. building a car, like jako potah brány, že těm, yeah, že tahají brány. I think and just the cart is driving the cart and yeah, mostly driving the cart and pulling the harrow has been the work that they've done so far. Takže co práce, kterou dělají, je, že buď tahají vůz, nebo tyhle ty brány. And in springtime we will drill oats. Drill. We'll Put seeds in. Takže budeme jako sázet na jaře, takže budeme dělat brázdy. We'll use these oats to make oat milk, which we will sell as ox milk. A pak oat je oves. Takže budeme dělat ovesný mléko a to budeme nabízet jako volské mléko. So for vegans we want to do ox milk. Takže pro vegany budeme mít tohleto volské mléko. Very nice. Yeah. I should say also, because I'm conscious of time now, we're about to finish. We have one other thing which is really interesting on the farm. Že už se blíží doba skončit, tak ještě jednu věc děláme zajímavou na farmě. We've started to produce some biogas from the cow dung. Že taky chceme dělat bioplyn z kravského trusu. And with that biogas, we can heat up water. Tím bioplynem můžeme zahřívat vodu. And we use it in our system. But what we really want to do is that we're starting to produce electricity with that biogas. Že dokonce vyrábíme elektřinu z bioplynu. And within the next year or 2 years, within the next 2 years, we want to be 90% self-sufficient off the grid. Během 2 let prakticky chceme být z 90% už soběstačný a jenom záviset na... Using just some solar panels in the summertime. V létě solární panely. And using our biogas in the winter. A náš bioplyn taky používat. And for me, the big success will be that when I can drive from our farm to London, which is 2 hours. Pro mě bude velký úspěch, když budu moct jet autem z naší farmy do Londýna, což trvá 2 hodiny. Using our biogas. Za použití našeho bioplynu. Or making electricity from that biogas to run an electric van. Nebo mít elektroauto a s elektřinou, kterou vyrobíme z našeho bioplynu. So we want to demonstrate a closed loop system. Takže chceme ukázat systém uzavřené smyčky. That we can sustain ourselves and produce good food. Že se dokážeme být soběstačný, udržovat a produkovat dobré jídlo. Grain and milk. Obilí, mléko. Bread, like that. Chleba. From a very simple, small operation. Na základě jednoduchého malého projektu. Thank you very much. Děkuji. Hare Krishna. Hare Krishna.
Bych chtěl na závěr poděkovat Sítá Rámu za tuhle prezentaci. Yeah, the project wants to thank you for your presentation. A doufám, že to bylo zajímavé taky pro naše hosty. So I hope it was interesting for our guests also. A jak on tady zmiňoval důležitost těch požehnání, tak jsem chtěl poprosit, jestli my všichni můžeme požehnat tady tomu projektu. You mentioned the importance of the blessings, so he's asking maybe we could all give you some blessings. I will ask for one request from me. Já bych měl jednu žádost. The farm here is about to take a step from here to here. Tady ta naše místní farma chce udělat krok prostě zase o úroveň výš. They've bought a new farm now, which is 20 minutes away. 20 minut odsud se koupila nová farma. And I think they need lots of blessings. And they need your support. So I think you should really, because we want to see lots of these all over the world. And if you're here locally, potřebují hodně požehnání a pomoci a vy jste teď tady a takovýchhle projektů potřebujeme hodně na celém světě. And if you bless them, takže když jim požehnáte, they'll bless you with Ahinsa milk also. Oni vám požehnají potom tímhletím Ahinsa mlíkem. To byla druhá část, co jsem chtěl říct. Yeah, that was the second part he wanted to say also. Sorry. Já jsem chtěl ještě říct, že kromě toho požehnání, že kdyby kdokoliv z přítomných hostů měl zájem se jako zapojit do té ochrany krav, kterou tady už děláme víc než 30 let, tak můžu poskytnout více informací, takže můžete pak osobně kontaktovat. Yeah, just inviting that if anybody wants to take part in some way, we've been doing here for 30 years, taking care protection, cow protection, so maybe you can contact me. Sorry to stop you again. I'm looking for a show of commitment now. Teď já taky bych chtěl vidět, kdo projeví svou jako odevzdanost. You have to commit to work on the farm, or you have to commit a little bit of your wages or finance. Buď to teda se zavázat k nějaké práci na farmě, nebo dávat nějaké ze svých výdělků, něco ze svých peněz. Or you commit your life. A nebo dát celý svůj život. To the project here. Tomu projektu. So, I'm not going to ask you what. It's your commitment in your mind. But just to show hands that you're willing to make a commitment. Já vám nebudu říkat, co máte dělat, jenom když tak zvedněte ruce, kdo je připravený něco dát. So who's willing to make a commitment? Kdo něco přispěje. Okay. And those who haven't said, you should think about it seriously. A vy, kdo jste se nevyjádřili, tak byste se nad tím mohli vážně zamyslet. Thank you, Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Just like Gauranga ki jai.